Nyní se krátce podíváme do sekce příprava výuky. Tuto sekci proberu velmi stručně, můžete se s ní podrobněji seznámit v jednom z výukových videí Freda. Sekce příprava výuky je nástroj, který vám umožňuje sestavit si vaše materiály, Freddy materiály či materiály z vašich cloudových úložišť do hotové přípravy výuky. Dnes tady přípravu výuky vytvářet nebudeme, na to se můžete podívat v tutoriálovém videu. Dnes si pouze ukážeme, jak taková příprava vypadá. Zde mám připravenou přípravu bitvu o Stalingrad. Já ji spustím. Jak vidíte, je to takový velmi zjednodušený PowerPoint. V rámci přípravy výuky si můžete dát obrázky, odkazy, texty, na cokoliv kliknete, se vám na tabuli automaticky zvětší, takže s tím můžete pracovat v plném rozlišení. Zároveň můžete přecházet pomocí šipek na další stránky. Zde máme třeba video o bitvě o Stalingrad, které jsme pro vás připravili v rámci Freda. Já video jenom krátce posunu. Video obsahuje ty nejzásadnější fakty, které se týkají bitvy o Stalingrad. Když půjdeme dál, připravil jsem si třeba interaktivní mapu, která nám umožňuje sledovat vývoj druhé světové války. Jednoduchým klikáním se postupně mapa obarvuje a ukazuje nám, jak se nám daný konflikt vyvíjel. To je velmi stručně k přípravě výuky, je to nástroj, kde si můžete materiály poskládat a potom s nimi takto pracovat. Ještě doplním, že přípravu výuky můžete sdílet s vašimi kolegy, můžete ji posílat i vašim žákům, kteří se na ně můžou podívat a můžou s ní v rámci Freda pracovat. Vaši kolegové si přípravu můžou i skopírovat a využít ji jako svoji vlastní, takže můžete sdílet tu nejlepší praxi v rámci vaší školy. Přípravu výuky můžete sdílet vašim kolegům nebo vašim žákům, což vám v současné době může velmi usnadnit problémy spojené s distanční výukou. Další sekcí Freda, s kterou bych vás rád seznámil, je sekce příspěvky a úkoly. Tato sekce je pro vás v současné době asi nejzásadnější, protože vám umožňuje velmi snadno komunikovat s vašimi žáky a s vašimi kolegy. V rámci sekce příspěvky a úkoly máte skupiny, které si můžete libovolně poskládat z žáků a kolegů, můžete to libovolně míchat, čili 5. A můžou být jenom žáci, skupina kolegové jenom kolegové, ale stejně tak můžete mít třeba projektovou skupinu, která propojuje kolegy a žáky. Skupinu si velmi snadno postavíte tak, že do ní navolíte členy, můžete si vybrat barvu skupiny, jak jsem říkal, členové mohou být vaši kolegové i vaši žáci. Jakmile máte skupinu vytvořenou, můžete s ní komunikovat. Je to velmi podobné jako na Facebooku, čili můžete vložit nový příspěvek, nový úkol, anebo zadat test. K testům se ještě dostaneme. Příspěvek je opravdu jako na Facebooku nástroj, který vám umožňuje vložit nějaký text. Já pro tento případ napíšu jenom slovo text. Můžete připojit soubor. Soubor může být z vašeho počítače, libovolné, cokoliv potřebujete, k žákům se to dostane. A nebo vybrat z knihovny. Z knihovny můžete vybrat jak materiály, které jsou na Fredovi, vaše soubory, soubory z příprav, čili hotovou celou přípravu, soubory z OneDrive, a nebo soubory z Google Disku, čili vaše soubory na disku. Já vyberu tentokrát něco z knihovny Freda, takže nebudu ani vyhledávat, mohl bych samozřejmě využít vyhledávač, ale já třeba vyberu materiál Putování časem a kraji Česka. Zakliknete materiál a vložíme. Čili máme nějaký text, máme nějaký materiál, máme třídu, kterou chceme poslat, klikneme odeslat a všem ve skupině 5. A, čili ve třídě 5. A, přišel nějaký váš text a nějaký materiál. Funkce nový úkol funguje velmi podobně, jenom s tím rozdílem, že můžete sledovat, zda žáci daný materiál otevřeli a mohou vám žáci na daný úkol odpovědět. Jak formou textu, tak formou nějakého souboru, který vám mohou nasdílet. V případě, že jim nasdílíte materiál z disku a umožníte jeho úpravy, mohou vám upravovat i daný materiál z disku. Toto je stručné shrnutí nástroje příspěvky a úkoly, pomocí kterého si můžete vytvořit virtuální třídu a velmi si tak usnadnit komunikaci s vašimi žáky a kolegy. Nemusíte posílat zbytečné maily, stačí vše odbavovat pomocí tohoto nástroje.